Ahoj Maxitipáci, dneska jsme pro vás tady na fotbale vybrali jiný zápas, Slovan Liberec, Viktoria Plzeň, večer na ČT4 se můžete všichni kouknout, jak si to nasadíte. Já to vidím, že Slovan v lize zvedne hlavu a že zvítězí, ale nejsem úplně největší odborník, toho mám tady vedle sebe, Honza Nezmar, sportovní ředitel Slovanu Liberec, tak co Honziku, jak to dopadne? Tak já samozřejmě věřím a doufám, že vyhrajem, protože ta liga nám trošičku utekla na začátku, jsme ji obětovali té Evropě a potřebujeme nutně budovat. Včera mi někdo říkal, že jsme je neporazili doma od roku 2007, takže si myslím, že nejvyšší čas. Nejvyšší čas a taky jedna zajímavá věc, bude tam hrát Marek Bakoš, nevíme, jestli nastoupí, ale ještě donedávna člen Slovanu Liberec, takže uvidíme, jak se jemu bude dařit a budeme to určitě sledovat. Mějte se hezky.